Jo, tenhle šutr budeme dávat do základu Národního divadla dneska, doufám. Myslíte, že to hlasově utáhnem? Ježiš, ty lidi chudáci tam nahoře. Se na nás dohlídnou. Tak jdeme dopředu. Tak ruky pravá, levá, černý šály na 5 metrů. Čili tady bude kulisa, jo? Tady bude kulisa, tady bude kulisa. Takže někde asi tady bude postel. Jo, to asi myslím, že to je problém. Co budeme dělat potom, až postavíme? No, já mám práci a ještě půl druhý, jo? A to jsme se nějak takhle dohodli. Jak bych asi jel v noci? No tak. Opatrně, opatrně. No já myslím, že to bude podle firmy. No, dobrý, jo, čau. Čau, přesně. Komu zvoní telefon? Michale, pověsíme to teda. Ale chtělo by to dát kousek to. Tam. Jako to je. Já se tam budu podívat nahoru, jo? S tou naší kytičkou, jak tam jdeme, jestli mě vůbec bude slyšet. Co pak slyšet tě bude, ale nebude tě vidět. Ze zhora nebudeš moc vidět. Už takhle mají. Televážené publikum zůstaňte na svých místech. Jedem. Vážení přátelé, dobré odpoledne. Dnešní představení vás zavede na začátek našeho století. Do časů, kdy Jára Cimrman jako principál herecké společnosti Lipany putoval od štace ke štaci, aby venkovskému publiku přitažlivou divadelní formou poskytoval zábavu a poučení. Kromě her vlastních nabízel také českou klasiku i světový repertoár. Pokusme se na základě kusích svědectví pamětníků a obecných kronik vystopovat, čím byl Cimrmanův kočovný divadelní podnik zvláštní. Tak především to byl malý počet herců. V době největšího zájmu publika měl ansámbl 6 členů. Pokud Cimrman uváděl hru vlastní, počítal už při psaní s tím, že je jeho soubor omezený. Horší bylo, když chtěl uvést náročnější kus z cizího pera. Jeho divadelní družina se stala pověstnou právě tím, jak důmyslně se dokázala s tímto úkolem vypořádat. Po prohraném soudním sporu s Ladislavem Stroupežnickým, jehož Furianty sehrál ve třech lidech, zvolal Cimrman na odchodu ze soudní síně. Vaši naši Furianti mi můžou být ukradeni. A od té chvíle se zásadně věnoval autorům zahraničním nebo bezpečně mrtvým. Odvážně například v Čechovově hře snížil počet sester na 1. Alibabu a 40 loupežníků úspěšně hrál pod názvem Samotář Alibaba. V době, kdy Cimrmanovi chyběl představitel dámské role, neváhal uvést slavné Ibsenovo drama pod názvem Nor. Tak,
jdeme kam? Teď jdeme položit základ. Jdeme do sklepu. Milí přátelé, kamarádi, prožíváme historickou chvíli. Je tomu 30 let, co Josef Škvorecký, kdysi prezident Cimrmanovy společnosti, se svými přáteli vylomili z tohohle místa kus základního kamene Národního divadla a vložili ho do základů našeho divadla Járy Cimrmana. Ten kámen původní se ztratil, ten ukradený, a tak my jsme došli k závěru, že bude důstojné vylomit v Liptákově tento kus horniny a symbolicky ho vrátit do základu Národního divadla na oslavu 30. divadla Járy Cimrmana. Na oslavu, že tu poprvé zazní hra Járy Cimrmana na jevišti Národního divadla. To hlavně. Tak sem patří, tady jsme byli. Cimrman, dramatik, nosil na dně své neklidné duše jeden velký sen. Dočkat se uvedení vlastní hry zde na prknech Národního divadla. O zžíravosti této mnohaleté touhy svědčí ho korespondence s prvním dramaturgem naší první scény Ladislavem Stroupežnickým. Stroupežnický, povaha umíněná a argumentům protivníka naprosto nepřístupná. Během svého desetiletého působení ve Zlaté kapličce schodil nemilosrdně ze stolu přes 500 divadelních her. Značnou část té hromady odmítnutých rukopisů tvořila díla Járy Cimrmana, Adalberta Kolínského a Elišky Kutnohorské. Což byly Cimrmanovy pseudonymy. Laskavostí divadelního oddělení Národního muzea můžeme dnes nahlédnout do vášnivých dopisů, které si tito dva velcí duchové českého divadla vyměnili v roce 1890. Tato korespondence je pro nás cená i tím, že podává svědectví o Cimrmanově ztracené bájeslovné hře Čechové na řípu. V Čáslavi 12. ledna 1890. Slovutný pane Stroupežnický, píši vám z města, kde byl pochován Jan Žižka a kde mu je divadelní společnost dávala včera před vyprodaným hledištěm můj historický kus Čechové na řípu. Rukopis této své hry se zpěvy jsem vám před rokem nabídl a zdá se mi, že je u vás pochován podobně jako Žižka zde. Byl bych vám vděčen za zprávu o tom, zda jste mé drama četl a co o něm soudíte. V Praze 6. února 1890. Vážený pane, váš dramatický pokus jsem bohužel četl. Nevím věru, co vám vyknoutí dříve. Zda chatrný děj, mátožnost postav, či veškeré prohřešky proti zákonným dramatu, které jste chtěl učinit již během prvního jednání. A to nemluvím o tom, co by řeklo publikum vaší svérázné představě o úsvitu naší národní historie. Tomu, jak na posvátnou hodu přichází nejen praotec Čech, ale i praotec Němec a praotec Žid. Když se v závěru vaší hry Čechové dovědí, že od Roudnice míří k hoře také praotec Cikán. Byl jsem konsternován. Uvědomujete si, mimo jiné, že tenkrát ještě žádná Roudnice nebyla. Nevím, čím jste vyučen, či v jakém oboru vyškolen, ale s čistým svědomím vám mohu doporučit, abyste pokusů dramatických zanechal a věnoval se práci jakékoliv, ale jiné. Všimněte si, že od určitý doby tady pro žádný žebřík. Jo. Kdyby se toho Jára dožil, škoda. Že se toho dožíváme jenom my. Ale zaplať pámu, že aspoň my, že jo. Aby Stroupežnický koukal. V Čimelicích 10. března 1890. Vážený pane Stroupežnický, váš dopis ze 6. února mě utvrdil v tom, že ani vy, tak dobrý spisovatel, jste mou hru Čechové na řípu nepochopil. My, kteří táhneme káru Tylovu po venkově,
Vidíme arci život jináč, než vy, co v Praze sedíte jako ve skleníku. Ty jsem nechal přijít nahoru říct i praotce Němce, praotce Žida a blížící se i osmahlého praotce Cikána. V krytém voze plném kradených slepic. Má svůj výchovný smysl. V české kotlině, jestli vám to neušlo, nežijeme jen my, Čechové. V pospolitosti zde musí žít i potomci jiných praotců. Také oni jsou v mém divadle vítáni a přál bych vám viděti, jak radostně můj výklad dějin přijímají. Jsem vám velice vděčen za postřeh o Roudnici. Ta tenkrát ještě nebyla a já uznávám, že to je kravina. V Praze 5. listopadu 1890. Vážený pane, po vaší návštěvě u mne v Praze, kdy jsem vám nemohl vrátit manuskript vaší hry Čechové na řípu, z toho prostého důvodu, že halda zamítnutých rukopisů vám podobných autorů je obrovská a divadelní sluha, který by vám jej mohl vyhledat, měl pásový opar, vracím vám tento poštou a zároveň vám sděluji, že na dobro ukončuji naši korespondenci. Neberte to prosím osobně. Stejným způsobem ukončí dopisování například s panem Adalbertem Kolínským a s paní Eliškou Kutnohorskou. Jen vy tři, jak jsem spočítal, jste mne připravili o 545 hodin. To je o plných 68 pracovních dnů, čím jste předstihli pány Zejera i Vrchlického. S pozdravem nepište mi a pokud možno nepište vůbec, Ladislav Stroupežnický. Milý Láďo. My si dávno netykáme, ty stará vojno. Dočetl jsem se v Lumíru, že si chodil 2 roky na reálku v Písku. I já tam chvíli studoval, jsme tedy spolužáci. Rád bych se ti s něčím pochlubil. Hrajeme teď s mou společností na Poděbradsku. Byl zde velký nedostatek pracovních sil pro sklizeň cukrovky a pro celou řepnou kampaň. Na radu ředitele cukrovaru v Dymokurech, pana Hlušiny, jsem svou hru Čechové na řípu mírně přepracoval. Na cedulích to teď píšeme s malým ř. Závěrečná píseň, v níž se titul Čechové na řípu opakuje ve sboru, strhuje diváky tak mocně, že cukrovar jede naplno jako nikdy. A do práce se díky mému divadlu přihlásilo dokonce 5 Němců, 2 Cikáni a zkusmo i 1 Žid. Tvůj Jára Cimrman. Můžete tam vstoupit, nebojte se. Má takový 3 podlahy a spodní, to se otevře jako vrátka a ten luštr vyjede sem nahoru. Opravdu to nemůže se zřítit. No tak se podívejte, to je jištěný asi 7x. Prostě není velká pravděpodobnost. Není. 207 lamp má. Kolik? 207 lamp, 16 halogenových reflektorů a váží 1850 kg. A jak často žárovky praskají? Dost často. To je půdička, tady by se to věšelo. Seznámili jsme se tedy s několika zvláštnostmi Cimrmanovy kočující herecké společnosti. Osobitých rysů bylo ale víc. Ansámbl například proslul nezvykle rychlými přesuny. V době, kdy bylo jízdní kolo v západní Evropě přepichem horních 10 000, u nás aparátem podivínů, a v carském Rusku pouze předmětem vášnivých debat v anarchistických kroužcích. Používal Cimrmanův umělecký soubor bicyklu zcela běžně. V rychlosti, s jakou herci opouštěli jednotlivé štace, byl tento kolektiv nedostižný. Neobvyklým způsobem pracoval také Cimrman se scénickou hudbou. Neměl peníze na zaplacení hudebníků a tak meziaktní hudbu obstarávali sami herci. No tak hudbu.
postavili se prostě za oponu a tam zpívali na melodii Čechy krásné, Čechy mé, různé informace. Byly to většinou informace o autorovi, o hře, jak to dopadne, kdy bude konec a podobně. Tady by se hodil, ale to je Emma Destinová. Zdeněk Štěpánek, to taky ne. Vilém Zítek, to už vůbec ne. Martinu. Hele, Martinu Čurče. Aspoň jak by vypadal. Ale možná, že by lepší tady, jako aby, když budou chodit, aby ho viděl z toho Hübneru. Takhle, tamhle. Na ním je jeho hra. Takže jo. Každý, kdo přijde, tak hned ji uvidí, ne? Tady mu bude dobře. Dalším charakteristickým znakem Cimrmanovy družiny byl značný počet netalentovaných herců. Této tradici zůstáváme věrni i my. Zkušení herci také chudou společnost Lipany často opouštěli a bylo proto nutno hledat rychlou náhradu. A právě pro tyto většinou neškolené začátečníky Cimrman sestavil jakési herecké desatero. To se zachovalo, takže myslím, že bude docela zajímavé se s tím seznámit. Tak první Cimrmanova herecká zásada. Nepij na kuráž, i opilce zahraje lépe střízlivý. Druhá zásada. Pamatuj, že se na jevišti jmenuješ většinou jinak než v životě. Je dobré znát jména ostatních figur. Třetí zásada. Citová hnutí vyjadřuj raději zády k publiku. Jak smích, tak pláč, uděláš nejlépe škubáním ramen. Čtvrtá zásada. Za předměty házené na jeviště neděkuj. Pátá. Po nápovědě neopakuj všechno. Některé věty patří kolegům. Šestá. Na záchod jdi před představením, ať při hře necouráš. Sedmá. Hraješ-li čerta, uvědom si před usednutím, že máš ocas. Osmá. Při potlesku na otevřené scéně se neukláněj. Patří patrně někomu jinému. Devátá zásada. Pamatuj, že některé dveře jsou jen namalované. A konečně desátá. Při hostině na jevišti nejes. Vše je gumové. Teď už se, přátelé, přeneseme, tak říkajíc, na křídlech Cimrmanovy hry, v místě i v čase. Přeneseme se na prkna kočující divadelní společnosti, která někdy tak kolem roku 1910-12 hostuje v nejmenovaném českém městě. Přeji vám silný, hluboký, trvalý, nezapomenutelný a tak dále, umělecký zážitek. Sedm, že je vstupné pár korun.
Představení je zachráněno. A koho byste řekli, že jsem sehnal na záskok? No tak, na matko nevím, ale na Vavrocha bych typoval Kránského z Příbramy. Vejš! Macháčka od Sedláčkovej. Vejš, ale mnohem vejš. Na takovou glanceroli bys mohl troufnout. Ale teda stejně byste to neuhádli. Přijede sám Karel Infeld Práchnický. Ne, to není možné. Jo, přijde. Teď ve dvě hodiny vlakem z Plzně. Práchenský. Tak já si zahraju se samotným Práchenským. Dobrý den, Vince, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Tak tady už se myslím hrám. Kolik to má míst? 120. Je to prodaný? Našla pána místce. Ale té lípy se nevzdál. Ano, v prázdném sále to tak nezní, až přijdou lidi, bude úplně jiné. Kolegové, mimochodem, všimli jste si, jak si kam, který lidi sedají? Ne. První řada uprostřed místní honorace, to je jasné. Ale tady vlevo, to je zajímavá věc, tady vždycky sedějí blbci. Uvidíte večer. Já nevím, proč se shromažďují zrovna do těchto míst. Nic. Tak co to dáváme? Říkal tady kolega, že nějakou novotu. Je to moje vlastní hra, myslím. Ano? Ano. Tak to je veliká chyba. Podívejte, proč psát nové hry, když lidi chtějí staré a osvědčené? Co byste říkali Mariše? Jeď v kafi. To je drámo. Mistře, pozor, tak na Mariši je nás málo. Málo. Nebo Lucerna, to se taky líbí. Ovšem kněžna nesmí být těžká. Já jsem jednou přenášel přes močál tu Musilovou Vébrovou. Znáte Musilovou Vébrovou? Ne? Ona je jak dvě. Musilová Vébrova. Teď to neste. Vy jste ale souhlasil, že zaskočíte v té naší novince. Ne. Nebo my teď dáváme Budila jednoho Ostrovského, to vám je taky zajímavá věc. Už ty jména. Pankratěvna Praskovna. Ne, to je ženská. Ženská. Nebo Lazar Jelizarič Podchaljuzin. Člověk, co dělat, aby si zapamatoval jenom, jak se jmenuje. Josifu, seznámil si mistra zhruba z je. Nebo Sisoj, Psojič, Rispoloženský, Pomlčka, Potapič. To celý je jeden chlap. Tak když si... Sisoj, Psojič, takhle, ale si... to neodstraníte, to je díra. Abyste se tedy seznámil s figurama, tak předně Vavroch. Ano, to jsem se chtěl zeptat, kdo pak dělá toho Vavrocha? No, Vavroch jste vy, myslím? Vavroch, ano, říkal Vavroch. Něco takové. Já myslím, že je to váš obor, ne, ten charakter. A tady to je vaše dítě. Ano. Ovšem, pozor, nevlastní. Kdo napovídá? No tak napovídám já. Tady vedle vás je doktor Vitych, rodinný přítel. A vedle je Josífek, ten hraje Bartu, to je podruh na vašem statku. Tedy pravda, ten statek ještě není váš. Kde budete?
Napovídat? No tak já budu napovídat třeba z téhle strany. A tady to mistře, to je důstojník, který soupeří s Bártou o vaše nevlastní dítě. A uslyším vás? Zkuste mi něco hodit. Že suflér, to je pro mě grunt v těchto situacích. V Českých Budějovicích bych chtěl říct... Cože? V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. To jsem blázen teda, zkuste to z druhé strany. Jinak je tam dobře. V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. Že v Českých Budějovicích bych chtěl žít každý? Co to je za blbost? Byl jste někdy v Budějovicích? Ne, to je, mistře, to je replika, já jsem vybral z textu a... To já si šel už tamhle odsud. Nechtělo se mi věřit, že byste říkal takový nesmysl. Panstvo, na Budějovice já mám ty nejhorší vzpomínky. Bude potom večeře. Ano, bude. Vy učíte s divadlem, mladý muže. A proč? Ale, mistře, to máte tak. Čeněk s námi hraje pátým rokem. A celou tu dobu si lámeme hlavu, proč on nemá v žádné roli na jevišti úspěch. No a konečně, minulý týden jsme na to kápli. Čeněk nemá talent. Ale děte, to se mi nechce věřit. Trochu hereckého talentu má přece každý. Pojďte, chlapče, zkusíme něco. Talent já poznám po dvou, třech slovech. Pojďte sem. Řekněte třeba. Tak kam pak, Kuzmo Kuzmiči? Tak kam pak, Kuzmo Kuzmiči? Nemá talent. Kuzma je tamhle, ne? Máma ještě musí hrát? Bohužel. Co se dá dělat? Jo, ale poslyšte, ten konec, ten se vám povede. Ten už znám z paměti. Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. To jsem rád, mistře, že se vám to finále líbí. Já mám rád verše. No je to většinou pitomost, ale... Tak se to dá do veršů úplně jinak, to na tom jevišti zní. Mistře, jestli dovolíte, vezmeme si takovou malou zkouštičku, ano? Tak přátelé, výstup čtvrtý, Vavroch a předešlý. Kdo začíná? Vy, mistře, vy. Vzhledem, že teď momentálně... Tady. Vidím, před vraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo. Krásně, mistře. Kam se hrabe Bittner? To se nedá srovnat. Kam se hrabe Bittner? To se nedá srovnat. Mistře, to s tím Bittnerem, to tam nepatřilo. To já chválil váš přednes. Tak prosím vás, taková zásada. Neříkejte mi nic, co do té role nepatří. Já mám děsnýho palatováka, já to pak z té hlavy nedostanu. Tak co, doktore, jak se daří nebožce? To je nějaký renonc, ne? Jak se daří nebožce? Jak by se jí mohlo dařit? Je tuhá, ne? Ne. Mistře, tím jsem chtěl vyjádřit, že Vavroch si přeje. Prosím vás, jaký Vavroch zase? Vy tam máte figuru jak na vorloji. Pamatovat všechno. Vavrocha hrajete vy, my jsme to říkali celou cestu. Jo, Vavroch! Vavroch! Mistře, no a teď něco pro vaše uklidnění. Podívejte, když bude nejhůř, tak my praktikujeme takový osvědčený trik.
roli zvědavého invalidy. A co to je? No, když pojedejte, když se nám jako drama na jevišti rozsype, když nám to úplně vykolejí, tak já sem přijedu a nasadím to zase zpátky na kole. Ne. Už je to jenom v nejkrajnějším případě, skutečně. Hlavně, aby večer seděli jenom tady vlevo. Vážený pane starosto, páni radní, ale vážené publiku. Naše divadelní společnost má tu čest hostovat ve vašem městě právě den, kdy zde přítomný pan starosta slaví své životní jubileum. Kus, který dnes uvidíte, je ke kyticí podanou českými herci, českému starostovi, českého města. A v této kytici uvité z prostého lučního kvítí. Českého skvísek bezkvětnej vzácněž. Jako host tohoto slavnostního večera vystoupí přední člen slavné divadelní společnosti Wendelina Budila z Plzně. Není to nikdo menší než sám Karel Infeld Prákelský. Obyčejnej podruh, dál z prasatu a ty dcera ze statku. Dál, dál, čem jsem dál? Kozám, slepicí, holubu, psu. A ty to dobře víš a jenom tak odvádí řeč. Ale kdyby žil tvůj otec, ten by našemu svazku nebránil. Dál z chryzantémy na jeho hrob. Dál, pak měl zlaté srdce a měl mě rád. Bárto. Já tě mám také ráda, ale jenom jako kamaráda. My dva se nikdy nemůžeme vzít. Paní mámo, přimluvte se za mě. Vy jste mi byla vždycky nakloněná. Co říká? Chce napít. A pan doktor? Tam je sněhu. Měl jsem jen bričko, ale pak jsem přepřál do saní. A máme nakropeno. Tak rychle papír, pero, inkoust a jsme s tím hotoví, než se Vavroch vrátí. A jak pak se daví naši nemocné? Nám odminula sakramensky zeslábila. Ale pero, pero ještě udržíme. Mám pravdu, paní mámo? Tak, tady máte papír. Vezměte si pero a pište, šup by to presto. Poslední vůle, dvojtečka. Odkazují, ne, ať je to úplně jasné, neodkazují veškerý svůj majetek svému druhému muži Vavrochovi. Ale právě naopak odkazují obytná i hospodářská stavení, polnosti, les, hrybník i cihelnu. Své jediné cefy jménem Vlasta. Pane doktore, prosím. Maminka něco chce? No, co pak, paní mámo, co pak? Cože? A jejímu otci? Ale vždyť ten už nežije, paní mámo. Pak je dávno po smrti. Cože? Chce to tam. Taky to tam dáme. I když je to irrelevantní prakticky, jedinou dědičkou jste vy, Vlastičko. Mně zůstává rozum stát. Vlastičky se nikdo nezeptá, mě se nikdo nezeptá. Tady už se plánuje nějaká svatební cesta. Ale tiše. Neslyšeli jste? Jako by tu někdo mluvil. Jak to někdo? Tady Bárta vám chce říkat. Bárta? No vy myslíte toho podruha, co právě narukoval? Ten přeci je na vojně, ten už nemůže do ničeho mluvit. Pane doktore, neříkejte tady před Vlastičkou naplno, co mi je, ale vysvětlete mu, že nejsem schopen vojenské služby. No je to tak. Bárta má vadu. Jakou vadu?
Když on nechce, abych to tady před vlastičkou říkal. Mně žádná vada nevadí, já si Bártu stejně nevezmu, tak co? Bárto, jestli ti to zachrání před vojnou, ven s tím. Tak dobrá, když ven s tím, tak ven s tím. Mám skleněný oko. Podívejme, takový kousek skla, taková věcička a člověka to zachrání od vojny, že? No, já to oko znám. Nechal jsem ho vybrousit v Jablonci. Ukažte, mohu se také mrknout. No, prosím. Hezké. Takové upřímné. Maminko, podívejte, Bártovo oko. Líbí se jí tak. Vidím. Vidím před vraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo, tam se hrabe být měl. Tak co, pane doktore, jak se daří jebožce? Ty mi tu nechrchlej, Bárto. A vůbec, co tady děláš? Víš, že nesnáším čelátku ve světnici. Zuj mi boty, když tu si. Hospodáře, já přece neodžadu. Neodnovej pod Růlína, otoč se a drž. Pane doktore, pomocné síly v zemědělství jsou ten ode dne drzejší. On si říká, dá pán, ty pán. Ale kdo má peňauze, je ještě větší pán. Co ty na to, Maríšo? Pan táto, že vy jste zase pil, proto jste si pana doktora vypichal s obyčejným podruhem Bártou. Jo, takhle je to! Vy budete doktor, je jo? A ty jsi ten podruh. No jo. Pravda, popil jsem víno. Ženy taky. Zpěv. Ať pluje nám v žilách polská krev. Ech, dolej mi vína, Bono. Odčíme. Odčíme. Odčíme, jistě vám divné, co tu dělá ten člověk. Uniformě. To je pravda. Co tu dělá ten člověk v uniformě? Jsem šikovatel Fogeltanz, pořádkou v Českých Budějovicích. Osl si se mnou pěkně zahrál. Verbuju na vojnu. Přijdu sem, hledám chlapa. A mají tu ženskou. Teď se jenom nemůžeme s vlastičkou dohodnout, kde budeme žít. Co byste říkal tomu, kdybychom se usadili v Českých Budějovicích? Vidíte se. Šikovateli, to město, jak se teď říká. České Budějovice. Já říkaj to na bura! Českých, buď tam bych chtěl žít každý. Kromě mě teda. Ale... Prohlédl jste si naši noru dobře? Opříme se, přece Vlasta. A co Vlastu, prohlédl jste si? Ano, obě. A nic vám na Vlastě nevadí? Ne, láska na první pohled. Ani to, co má pod nosem, vám nevadí. To se mi na ní právě nejvíc líbí. A jste si jist, že ani později vám to nebude vadit? Naprosto. Myslím, že vám rozumím, pane šikovateli. Taková věc u ženy může být znakem jisté vášnivosti. Jenomže ono to nemusí končit pod nosem, víte? To taky může sestupovat. Rada, prsa, a co já vím, kde se to zastaví. Já si tady, pane šikovatele, stejně nemohu vzít, tak co? Správně to říká. Vlastička dobře ví, že ona a já dál skroutám.
Dál. Vždyť my na sebe myslíme už od dětství. Das Leghornka. Dál. No, vidíte, šikovateli, vy už tady pomalu ruka v rukávě a ona vás Nora nechce. Ale to jsou jenom... Jenom takové holčičí v řeči, no. Nemůžu vzít, nemůžu vzít. A prostě na první pohled. Helka. Širá řeka, rovný kraj, ech drahý potapiči. 50 let se dívám na Volhu a nemohu se vynadívat. Někdo řekne, ech co, třeba kudryaš. Oči má, oči má, ale k přírodě je ti slepý. Za to Lomonosov moudrý člověk. Přírodu zkoumal, zápisky dělal a také jeden z nás holoubku, prostý člověk jako ty potapiče. Ať to tedy víte, pan táto, marně jste mamince míchal do mléka jedu. Dost měla ještě síly, aby vaše plány překazila. Jedu, říká. Do kávy. Do mýka. A mně se zdála jakási stuchla. Proč jsi na mě taková zlá, Marišo? Když jsem ti tak nakloněný. Tak jsem si sliboval, že až budeš mou ženou, všecko pro tebe udělám. A teď podívej se na mě. Podívej se na sebe, na hromech líháme, na hromech stáváme. Musí to být, Marišo. Jaká kalásek, no. Chyběl jsi nám tu, chlapče, zvědavá. Víte, víte, co by mě Vavrochu zajímalo? Zajímalo by mě, co máte v kapse. No tak, ukaž tomu, co máte v kapse, Vavro. Vavro, jste vy, očíme vy, jak se napijete? Ještě, že jste mi připomněl. Tady v kapse, přátelé, mám závěť. Závěť? Tak. To jste mě překvapil, to jsem nečekal. A ta jasně říká, že dědím vše. Trochu jsme zamluvili to na tý slavu v těch českých Budějovicích. No, no, povídejte si zase chvíli vy. Já musím ještě do dalších chalup a potřeboval bych vědět, kolik nás bude, abych podle toho objednal salone. No, ať to čtu, jak to čtu. Nevidím tady nic, kvůli čemu by se ta závěť musela pálit v kamnech. Machová, Vavrochová, vlastní holkou. Světkové Bárta Vypich, všecko štimuje. Ano. Co byste říkali hotelu U slunce v Českých Budějovicích? V první patře nad lokálem měl svatební hostinu poručík Pihrt a nemohl si to vynechválit. Co říkáte, Vlastičko? Vlastičko, něco ti chci říct. Dál s koním obden, vlastně obhok. Hlásím, že veškerý dobytek i drůbež jsem nakrvil. Když jsme byli děti, hráli jsme si spolu na svatbu. Ty jsi už tehdy řekla ano. Dětské svatby se nepočítají, přátelé. Jsme dospělí lidé. Ten úřad je třeba zajistit, pochopte to. Salonek se musí objednat hodně dopředu, protože v Budějovicích je denně spousta svateb. A teď kostel taky, no. Já jsem římský katolík. A vy, Vlastičko? Já také římská katolička. Takže to bude v jednom kostele. No. Viděl bych to tak na levo. A je čas na přípravu. Něco jiného by bylo, kdyby nevěsta byla v jiném stavu. No. To by se musela svatba uspíšit. Nejste v jiném stavu, Vlastičku? Já ne, chraň Bůh. Čili to bude stačit v lednu. Oznámení včas rozešlu, takže každý bude přesně vědět, kdy a kde. Tak s pánem Bohem.
já už poběžím. Tak s pánem Bohem. Tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. Vyť už se zdravil, člověče. Já opravdu odejdu. Kdo vám brání? Chcete si klidně po svých, co? Já myslím, no, že byste neměl nechat pana šikovatele odejít. Ne. Vy mě matete, doktore. A proč jako myslíte, že by tady s námi měl pořád být? Se vámi chcete ještě něco důležitého povědět. Jo? Tak možný to je! Ale jestli je to tak důležitá věc a on tam chrápe, jestli je to důležitá věc, to je třeba dobře rozmyslet. Počkejte tady, na nic nesahejte, já si to za humny rozmyslím. No, důležité věci je třeba dobře promyslet. On si to rozmyslí a za chvíli ho máme zpátky. Za chvíli je tu jako na koni. Pokud jde tu, co by dob. No, jak říkám, důležité věci je třeba dobře umyslet. Pojď se, Marko. Co ty o tom soudíš? Já myslím, že se budu podívat, jestli se mu něco nestalo. Ne. Jen tady pěkně zůstaň. To by mohl říct i každý, že se mají pěkně. Ve čtyřech se daleko lépe povídá. Víte, šikovatel? Ano! Čím víc nás je, tím lépe se povídá. Ano, když je zase lidí moc, si tak nepopovídá. Jeden mluví přes druhého. Ve čtyřech je to ideální. Ani málo, ani moc. Prosím vám. Teď mi do toho zase zatleskám. Obilí zlátne. Až na ten sníh. Oni měli se saněmi co dělat. Ano. Bude se těžko sklízet. V těch závějích. Jenom lepší válko, když se budeš podívat, jestli to nebude. To jsem vám chtěl říct, pane šikovateli. Nechoďte ještě! Že i vás bude v té nové závěti něco zajímat. Doktore, přečtěte, komu že se vlastně ten majetek odkazuje. Stojí to tu černé na bílé. Své jediné dcery jménem Vlasta. Jdete k němu a přečtěte to ještě jednou.
A vyjděte k němu a přichýřte. Jediné dceři jménem Vlasta. No, vidíte, šikovateli, vy si možná Vlastu přece jenom odvedete. O tom já nepochybuji. Jenomže ne jako nevěstu, nýbrž jako rekruta. No bohatíme, mlčte! Co bych to nepřiznal, přátelé, jsem kanec. Vlasta je nevlastní, urostlá, co je na tom zlého, když je tím otčím, ještě v plné síle, prakticky bez ženy, co se bude vykládat, dostane jednou takhle v noci záluzk. Pravda zamyká se, ale včera zapomněla. Doktore, to bylo překvapení, když náhle zjistíte, že nemáte nevlastní dceru, odtíme! Nevlastního syna! Syna, tak je tu! Maminko, slyšíte? Vše je prozrazeno. Márně jste mě před vojnou chránila. Márně jste mě do dívčího oblékala. Místo vařečky teď šavlička. Místo sukinky rajtky. Co to říkáš, Vlasto? Ty nejsi Machová, ty jsi Mach. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta. Pan právě, proto jsem tvou věrnou lásku nemohla opětovat i podruhu Bárto. Proto jsem se neustále na to krmení vyptávala, ačkoliv mi to bylo uprdele. Neřekla, ty jsem chlap. Přitom jsem tě tolik, tolik chtěla. Vlastně chtěl. To je hrozné, budu si muset zvykat. Tak to je konec. Tak, hojíš. Konec. Odejdu na jiný statek, někam hodně daleko, abych zapomněl. Bárto Podruhu, ty se směješ. Jo, tak ty pláčeš. Jedno oko nezůstalo suché. A zatím, co jste tady klábosili, mě napad svatební dar. Lustr. Veliký, krásný lustr. No přece nebudeme v parádním pokoji svítit jako lucerničkou. Černou. Tou vám, paní kněžno, posvítí. Ale té líby se nevzdal. Je našeho rodu od nepamětní. Rostla staletí a já bych mohl dopustit, aby padla její koruna, kde ptactvo nocuje a zpívá. Se podívat, jestli vám nevyhaslo v kamne. No jo, vyhaslo. Co s tím budeš dělat, Lavrochu? No, asi by se mělo zatopit, ne? A čím pak by se asi tak mělo zatopit? Novinama. Novinama by to jistě šlo. A což takhle nějaký úřední dokument? Myslíte, že by hořel? Koukám, že vyhaslo v kamne. Kde máte tu závěť, doktore? Počkejte.
No v roku... V té závěti stačí změnit jediné slůvko a Vlasta zdědí vše i jako muž. Jen když to paní máma vlastní rukou opraví. Vlastní rukou? Touhletou vlastní rukou? Podívejte, doktore. No. To se ještě... Haslo, doktore, vypichu. To se ještě ukáže, paní mámo. Škrtněte cefy, tak. A napište místo toho synovi. No. Nepak, ani se vám nepohne. Aha, vy na to asi špatně vidíte, vidíte. No, půjdeme blíž ke se. Tak, a už to škrtá. A sama píše. Správně, S, teď vodé I, má krásně rukopis ještě. Teď N, napíše. Prosím vás, to vám nikdo neuzná. Vždyť vy vedete ruku. Vykoli paní máma sama, no vidíte, teď sama opustila násadku. My vám zase zvedneme, paní mámo, tak nevysilujte se a píšeme dál. Vám nikdo neuzná, to je jasný podfuk. Mám na to svědky. Vykodoubá to. Ale mě už do ničeho netahejte. Já odjíždím jiný statek někam hodně daleko, abych zapomněl. No. Já vám to rád dosvědčím. Při lásce na první pohled nehraje sice bohatství takovou roli, ale bohatá nevěsta je vždycky lepší než chudá. To je teda zklamání. A já jí tak miloval. To není váš text, to říká Bárta. Krmil jako blbec, když jí to furt tak zajímalo. Vidíte, to je pořád, jak ji miluje už od dětství. Pak se vlastičce přihodí taková maličkost a je po lásce. Maličkost, jo, maličkost. Tak a je to synovi ovi správně měkké. A vy po vládě nevidila, a jak si pamatuje pravopis ještě. A máme to. Své jediné synovi jménem Vlasta. No tak. Co je to ještě trochu kostrované? A nemůžeme po paní vám nechtít, aby z ní byla ze dne na den spisovatelka. Jako třeba Eliška Kutnohorská, že? Prosím vás, to vám nikdo neuzná. Vždyť ta ruka je úplně mrtvá, podívejte se, typicky mrtvá. Mrtvá ruka, vykáte tomuhle, vy vykáte mrtvá ruka. Dejte se, mrtvá ruka, říkáte li, já říkám normálně, mrtvá ruka. Já vám ukážu to mrtvá ruka. To jsme mu to dali, nebo co? Co? A končí naše komédie. Zlo prohrává, dobro žije. Bál, paní, vidím, se za to budeš. Nemá, co? Nemá Helga náhodou, Helga nějaké kamarády. Co? Má nějakého advokáta třeba. Helga má spoustu kamarádů. Vím o nich. No je na mě. A mezi nimi i jednoho advokáta. A ten, doktore, na vás podá žalobu pro falšování závěti. Pane doktore, maminka má kromě smrti ještě něco na jazyku. No tak, paní mám. Cože? Ne! Opravdu? No to je neuvěřitelné. Tenkrát v červnu o senát? A jste si jistá? No je si jistá. Pátele, to, co jsem se právě dověděl, úplně mění situaci a rodinné vztahy. Co vám řekla, pane doktore, nenapínejte nás. Jako mladý, začínající lékař, jezdil jsem. Pane
začínající lékař. Jezdil jsem na tento statek častěji, než mi velela má lékařská povinnost. Paní máma, tedy Stázička, byla tehdy opravdovou krasavicí. Červen, na lukách voněla sena, mach smrděl v hospodě. A my dva, no stručně řečeno, Vlastičko, jsem tvůj otec. Pane doktore, tatínku. Synáčku můj drahý, ale mohlo mě to napadnout, že nejsi jeho dítě. Přátelé, má, měl tak nízkou hemživost, že mě to nad mikroskopem až hrozně smálo. Proto maminka trvala na té irelevantní větě. No jo, své jediné dcery a jejímu otci. Takže já dědím půl statku. To jsou věci. Počkejte, počkejte. To já bych dovedl taky takhle dědit jako vy. Podívejte se. Cože? Chlívě na sámě. Víte to jistě? Je to sichr dědím půl statku. Jsem chtěl odejít, ale teď vidím, že budu muset ještě zůstat, abych se dověděl, který z pánů otců uvede Vlastičku k oltáři. Ano, oltáři. Tak konč. Vy tvrdíte, že jste otec? Já tvrdím, že jsem otec. Rozhodující jsou ovšem dědičné znaky. Podruhu Bárko, ty jsi nestranný pozorovatel. Upři na nás své oko. Pozoruješ u prvního nebo u druhého nějaký společný rys? Bárko, drahý podruhu, tvůj zrak teď rozhodne, budu-li doktorova nebo Vavrochova. To jsou nervy. Já nevím, já mám jenom jedno oko. Kromě toho odcházím na jiný statek, někam hodně daleko. Pane doktore, ta stará paní, vlastně moje tchyně, vám chce něco říct. Co ta paní máme? Cože? Měla jste permanentní strach, že se to prozradí? A cože se prozradí? Ale jaké ráčkování? O čem to pro pána krále breptáte? Uděra, ztrácí rozum. Pane doktore, tatínku, maminka má pravdu. Teď mě to teprve trklo. Teď my oba ráčkujeme jako vejce vejci. Počkej. Hrubneme to. Řekni třeba... Rumbork! Rumbork! Je to můj syn! Ostrouhal si vám roku. Řekni Rumbork, srabe. Zabiju učitele Janderu. Až do třetí třídy jsem obstojně ráčkoval. To bylo pořád, řekni tdáma, tdáma, tdumpeta, tdení, tdy. A dědictví je v pdách.
doufám. Naše komédie. Zlo prohrává. Dobro žil. Vám, paní, vidím, se slzat opubliš, že chodí to tak pouze na jevišti. V životě našem opáčně to bývá. Tam dobrák úpí, vrch má duše křivá. Tak ale říkám na každíčké štaci, svět bude lepší, dáme-li si práci. Je marné vzlikat, modlit se zdrávas, vše záleží jen na vás, na nás a hlavně teda na vás.